Bodh Gaya, posvátné a poutní místo v indickém Uttar Pradeši. Všichni buddhisté sem přicházejí poklonit se památce Buddhy, jenž právě zde dosáhl vnitřního probuzení a řekl: Požehnán je ten, který dosáhl vnitřního míru, zná zákon a je vidoucí. Požehnáno je vysvobození ze zla a utrpení. Požehnán je stav bez vášně a přemožení smyslnosti. Vítězství nad představou já je opravdu nejvyšší blaženost. Buddhisté všech kontinentů poklekají v pokoře před velkým učitelem a meditují o významu jeho slov. Buddhovy myšlenky jsou obsaženy v jejich mysli, v tisíciletých rituálech a v nápisech na praporcích, které rozevlává vítr. Podle tradice se Buddha narodil v královské rodině na severu Indie před více než 2500 lety a dostal jméno Siddhartha, což znamená ten, který dosáhl svého cíle. Astrologové jeho otci prorokovali: nastoupí-li princ Siddhartha na trůn, bude králem králů, pánem světa. Zřekne-li se však trůnu a bude žít asketicky, stane se dokonalým a bude velikým učitelem lidstva, jemuž ukáže cestu k osvobození. Král chtěl svého syna připoutat ke světskému životu. Vychovával ho v přepichu a radostech života, brzy ho oženil a jeho žena mu dala syna. Když však mladý Siddhartha poprvé spatřil slabého, schrbeného starce, malomocného a pak i rozkládající se mrtvolu, byl značně rozrušen lidským utrpením a neštěstím. Jak překonat toto utrpení? Osudové bylo setkání s mnichem, který na něj zapůsobil jasným pohledem a hlubokým vnitřním klidem. To rozhodlo, že v 29 letech opustil rodinu i královský dvůr a odešel do bezdomoví, aby přemýšlel o podstatě světa a smyslu lidského života. Volil nejprve cestu poučení od duchovních učitelů, ale to nevedlo k cíli, stejně jako sebetrýzeň a tvrdá askeze, která ho přivedla na hranici vyčerpání. Zvolil střední cestu mezi askezí a požitky, zbavil se veškeré touhy a všech myšlenkových představ, došel k vnitřnímu stišení a v 35 letech pod stromem Bodhi dosáhl nejvyššího poznání, stal se dokonalým Buddhou. Strom, u kterého nyní probíhají obřady, je potomkem stromu Bodhi, který rostl na tomto místě. Buddha poznal příčinu vzniku a zániku bytostí, příčinu utrpení, smrti a znovuzrození, ale také cestu, jak se z toho vymanit. Ukázaly se mu stovky jeho minulých životů, ale svým probuzeným poznáním zakončil koloběh převtělování, který je u každého člověka řízen jeho skutky, slovy a myšlením. Dříve nebo později se vše každému vrací. Dobré dobrým, zlé zlým. Každý je sám sobě ochráncem. Každý je sám strůjcem svého vlastního budoucího zrození. Žádostivost člověka, který žije neuvědoměle, roste jako pínavá rostlina. Jako opice skáče v lese z větve na větev a sbírá plody stromů, tak on bloudí z života do života a sklízí plody svých činů. Váhání, zda svoje poznání sdělit lidstvu, zapudil Buddha jako slabost a opustil svoji samotu se slovy: otevřena budiš všem brána spásy. Kdo má uši, slyš nauku,
a žij dle ní. Sárnátu, poblíž věčného města Váránasí na severu Indie, poprvé promluvil Buddha ke svým 5 žákům, zde roztočil kolo zákona. Řekl, že celým životem prochází strast. Její příčinou jsou přání, chtíče a touhy. Strast vyvoláváme prostřednictvím našich myšlenek a činů, je tedy v našich silách je nevyvolávat a zbavit se jich. Pomůže nám k tomu cesta neubližování, nesobeckosti, správného chování, myšlení a soustředění. Nejslavnější císař indického starověku Ašoka, který žil ve 3. století před naším letopočtem, se díky Buddhovu učení změnil z krutovládce a dobyvatele na ušlechtilého a spravedlivého vladaře. Ašoka také dal základ architektonickým památkám, které nacházíme v Sárnátu a Bodhgayi. Hlásám, aby se konaly dobré skutky, aby se mluvily dobré řeči, aby byly dobré myšlenky, aby se konaly rozličné dobré věci. Všechen zlý úděl, který je na tomto či onom světě, má svůj kořen v nevědomosti a v nakupení touhy a žádostivosti. Všemu, co je, předchází mysl. Mysl je základem. Mysl je tvůrcem. Kdokoliv hovoří či jedná s nečistou myslí, zatím jde utrpení jako kolo za tažným zvířetem. Kdokoliv hovoří či jedná s čistou myslí, toho následuje štěstí jako věrný stín. I kdyby někdo zvítězil v bitvě 1000krát nad 1000 muži, největším vítězem je ten, kdo zvítězil nad sebou samým. 45 let chodil Buddha po Indii a předával své poznání, svoji zkušenost. Lidé sami ho vyhledávali a chodili s ním. Jeho poslední slova byla: bratři milí, vše, co povstalo, pomíjí, a proto horlivě usilují. Chrámy v památném Sarnátu postavili národy zemí, kde je buddhismus rozšířen. Svůj chrám tu mají i Tibeťané. Duchovní i světskou hlavou Tibetu je Dalaj Lama, který bývá označován za živého Buddhu. Tibet, střecha světa, byl vždy tajemnou zemí uzavřenou vůči vnějšímu světu. Tragickým zlomem jeho historie byla invaze komunistické Číny v 50. letech. Číňané si neobyčejně brutálně podmanili celou zemi. Dalaj Lama byl donucen v roce 1959 uprchnout se 100 000 Tibeťanů přes Himálaj do Indie, která jim poskytla politický azyl. Himálajská Dharamsala se stala exilovým sídlem 14. Dalaj Lamy Tenzin Gyamtsa. Jako buddhistický mnich usiluji o altruismus bez hranic, jenž je vlastní podstatou buddhismu. Proto se stále modlím za blaho všech živých bytostí, a zejména lidských bytostí, lidí žijících na této planetě. My lidé totiž můžeme mezi sebou přímo komunikovat a být mezi sebou v bezprostředním styku. Všude existují způsoby a prostředky, jak sloužit všem živým bytostem a zejména lidstvu. Procházíme teď důležitým obdobím a pokud nastávajícího času využijeme náležitě a konstruktivněji než dosud, bude i naše budoucnost přátelštější, šťastnější a harmoničtější.
more constructive and proper way, future will be happier and friendly and more harmonious. Současná doba a i tato chvíle je pro nás klíčová. Jakkoliv se tedy v tomto ohledu angažuji, přispívám něčím i této době. Dalaj Lama cestuje po celém světě, předává lidem vnitřní klid a bojuje za mír cestou nenásilí. Usiluje i o samostatnost Tibetu, z kterého by chtěl vytvořit zónu míru a nenásilí. Proto mu v roce 1989 byla udělena Nobelova cena za mír. Dalaj Lama je vždy převtělením jedné a téže osvícené duše. Tenzin Gyamso je tedy jejím 14. převtělením. Narodil se 6. července 1935 v malé vesnici v severovýchodním Tibetu. 13. Dalaj Lama udal směr svého příštího převtělení těsně před svou smrtí v roce 1933. Pohřbili ho v paláci Dalaj Lamu v Potále v poloze Budhy čelem k jihu. Po čase se však zjistilo, že hlava mumie se stočila na severovýchod. Stejný směr nového vtělení určil i státní věštec. Regent, který zastupoval Dalaj Lamu, uviděl na hladině posvátného jezera tříposchodový klášter se zlatou střechou a vedle něj venkovské stavení zdobené vyřezáváním. Po dlouhém a náročném putování dorazila jedna z vyhledávacích skupin mnichů a úředníků na místo, které přesně odpovídalo obrazu na hladině jezera. Mniši v převlečení vešli do malého stavení zdobeného vyřezávání. K jednomu z nich se hned rozeběhl dvouletý chlapec a volal Sera Lama, Sera Lama. Sundal mu z krku růženec, který patřil 13. Dalajlamovi, a sám si ho pověsil na krk. Přestože mniši byli zvyklí na ledacos, překvapilo je chování malého chlapce a to, že poznal v převleku sluhy Lamu z kláštera Sera. Podrobili ho však dalším zkouškám. Mezi předloženými věcmi chlapeček vždy okamžitě poznal ty, které patřili jeho předchůdci. Říkal, to je moje, a radostí skákal. Do Lhasy, hlavního města Tibetu, byl přiveden jako čtyřletý. Již v tomto věku se choval důstojně a vážně při obřadech a se samozřejmostí uděloval požehnání. V 6 letech zahájil svá duchovní studia, a přestože byl vychováván izolovaně dle staleté tradice, od dětství měl zájem o vše, o dění ve světě, učil se anglicky, byl nadšen technikou, uměl opravit elektrický generátor, rozebrat a složit filmový projektor, sám fotografoval a filmoval a ze střechy svého paláce pozoroval okolní dění dalekohledem. Myslím, že díky svým minulým zkušenostem je dnešní lidstvo zralejší. Proto má větší zájem o hlubší smysl lidského života, o jeho pravou hodnotu. V tomto ohledu vstupujeme do určité nové epochy, v níž se budeme víc zajímat nejen o vnější věci, ale i o vnitřní svět. To je, myslím, dnes rozhodující. Máme-li my lidské bytosti dosáhnout trvalého štěstí, trvalého klidu, míru a blaha, musíme dokázat propojit tento materiální a duchovní vývoj. Tyto dvě věci by se měly správně spojit. Veřejná audience Dalaj Lamy. Příchozí ze všech koutů světa se mohou krátce setkat s jeho svatostí osobně
v jeho sídle v Dharamsale. Přicházejí ho pozdravit, požádat o požehnání nebo o pomoc při uzdravení. Pro mnohé je to nejvýznamnější okamžik v životě. Now suffering, there are different level of suffering. Existuje několik rovin utrpení. Některé utrpení je zcela přirozené. Narození, smrt, nemoc, stáří. Ale pocit neštěstí či strasti je většinou způsoben určitým duševním postojem. Tak se stává, že většinu nepříjemných prožitků si vlastně způsobujeme my sami. Velice záleží na našem mentálním stavu. V tomto smyslu platí, že pokud se nám podaří zaujmout určitý duševní postoj, jsme v jakémkoliv prostředí či ze jakýchkoliv okolností daleko šťastnějšími a zakoušíme daleko menší utrpení. Vezmeme-li naopak člověka, kterému chybí onen správný postoj, vidíme, že i když je obklopen nejlepšími přáteli a má všechno, nač si vzpomene, je přesto trápen nepříjemnými duševními stavy. Strachem, obavami, nespokojeností, pocitem neštěstí. V tomto ohledu tedy můžeme odstranit své nemilé pocity určitým duševním tréninkem, dosažením určitého stavu duševního rozvoje. Jsme svědky starého obřadu, při němž budou mniši vysvěceni na gelongy. Obřad vede Dalajlama. Gelong doslova znamená žebrající octnost. A tento titul označuje mnicha, který úspěšně prošel veškerým klášterním školením a dosáhl nejvyššího duchovního stupně. Gelongové dodržují přísný klášterní život, včetně celibátu. Od obyčejných mnichů se to sice očekává také, ale není to tak striktní. Buddhisté jsou velice tolerantní. Mniši a mnišky mohou z kláštera i vystoupit a založit si rodinu. Je přirozené, že je málo jedinců, kteří dosáhnou stavu, ve kterém pociťují silnější radosti než ty, které poskytuje tělo. Někdy mám pocit, že se moderní věda až příliš zabývá vnějším světem a opomíjí to, čemu já říkám vnitřní svět, či nitro. Proto bych si přál, aby se soudobá věda více zblížila s východní filozofií. Takové zblížení by, myslím, mohlo přinést lidstvu hledaco z dobrého. Because the Eastern philosophy
and like Buddhism. Východní filozofie, jako například buddhismus, se soustředují na mysl, mentální svět. A západní věda se naopak zabývá hmotou. Kdyby se tyto dva aspekty propojily, nebo alespoň zblížily, mohlo by dojít k nápravě nejen vnějších věcí, ale i našeho vnitřního světa. Zlepšení v obou těchto oblastech by se projevilo větší harmonií lidské mysli i blahobytu. Jestliže ale budeme příliš zdůrazňovat hmotu, vnější svět, vnější věci, jsme v nebezpečí, že ztratíme ze zřetele lidské hodnoty. Člověk se pak stane součástí svých plánů a představ. Ale my, lidské bytosti, nejsme vytvářeny nějakými projekty. Lidské potřeby, základní lidské požadavky, nemůže žádný takový projekt uspokojit. Musíme v sobě vyvinout určitý duševní postoj. To nám nezařídí žádný projekt, ani peníze. Jde o to využít materiálního pokroku, strojů a tak dále, ale důležité je i udržet si přitom správný duševní postoj. Takovéto sepětí západní vědy a východní filozofie by bylo velmi dobré. Život buddhistických mnichů je pro mnohé tajuplný a nepochopitelný, i když Dalajlama říká, že shledává mnoho podobností s životem křesťanských mnichů. Jedna má životní zásada je pro západní svět jen těžko pochopitelná. Mnišský celibát. Rádi by věděli, zda člověk vůbec může zachovat opravdový celibát a zda v sobě dokáže zcela potlačit sexuální vědomí. Odpověď zní ano i ne. Do jaké míry jste schopni usměrnit svůj sexuální instinkt, určuje předchozí život. V mém případě je evidentní, že jsem byl v minulém životě mnichem, neboť potřeba sexu na mne doléhá jen vzácně. Tím nechci říct, že nedokážu ocenit krásnou ženu, či dokonce, že naprosto postrádám sexuální pud. Kdykoliv přijedu do západních států, kde ženy mají ve zvyku oblékat se spořeji než jejich sestry na východě, často mívám chuť podívat se důkladněji. Neudělám to však, protože věřím, že celibát je užitečný. Umožňuje nám soustředit se na jiné aspekty života. A také nás zbavuje jednoho zdroje soužení a úzkosti. Věřím, že hlavním smyslem lidského života je usilovat o štěstí druhých. Dále věřím, že pokud není v silách člověka postarat se v dané situaci o štěstí druhých, měl by se alespoň střežit toho, aby jim ublížil. To je mé životní krédo. Součástí mého denního cvičení je meditovat o narození, smrti a znovuzrození. Vždy sedmkrát zemřu a zase se narodím. Vstávám brzy, asi v 16:30, a půl hodiny přeříkávám modlitby. Po snídani, která je v 17:00, se věnují rozvíjení altruismu. Pak odevzdávám oběti Buddhům 10 světových stran. Nakonec provádím cvičení, kterým se říká posvátná yoga. Vyvolávám si v duchu svůj obraz v posloupnosti božských bytostí, čili archetypů, abych užil odborný termín. Přitom vícekrát zažiji zrození i smrt. Tato zvláštní forma meditace trvá asi hodinu. Probíhá v hlubokém soustředění, během něhož smyslové orgány již nepředávají do mozku věmy. Životní nasměrování buddhistického mnicha a 14. dalajlamy vyjadřuje i jeho modlitba, která mu dává inspiraci a odhodlání. Dokud tento vesmír bude trvat, dokud v něm živé bytosti budou přebývat, kéž zde i já mohu setrvat,
abych rozptyloval utrpení světa. Za hlavní základ, za nejdůležitější podstatu všech morálních principů považuji soucítění. Toto soucítění nechápu jen jako jakýsi cit politování, lítosti, ale spíše jako opravdový zájem a smysl pro odpovědnost. Toto je, myslím, ten pravý soucit. Platí pro věřící i nevěřící, pro příslušníka kteréhokoliv náboženství. Tento druh soucítění je vůbec tou nejpodstatnější věcí. Každý, kdo bude v tomto duchu jednat a myslet, bude mnohem šťastnější, vyrovnanější a také úspěšnější. Neboť právě tento druh vnitřního duševního postoje mu dává dostatek síly. Successful because is that kind of spiritual inner strength give us inner strength hope. So I consider that. Proto si myslím, že právě tento druh soucitu, tohoto pravého soucítění, je podstatou všech náboženství a základem veškeré morálky.